Učitel internetu, to jsem já. Perlí, jak zdražíme, jmenuji Kencelej, tam vás u dalšího videa. Dneska vás, ať už se vám to bude líbit nebo ne, provedu portálem Lidé.cz, největším českým chatem a seznamkou roku 2009. Nemáte ani tušení, co se tam děje. Pokud by někdo tuhle tu srandu nezdal, tak vám dám link do popisku videa. Tak teď tohle video ukažte kamarádům, ať víte, na co se máte společně podívat ve volných chvílích. OK? Však uvidíte sami. Pravděpodobně jste Lidé.cz nikdy nevyužili, protože máte Facebook. Důvod, proč tohle existuje, je prostý. Je to starší než Facebook, jo, bylo to víc populární než Facebook. Aspoň v České republice. No a tím, že to je starší, tam taky někteří lidé stále zůstali. A tak se dostáváme do další části videa o lidech.cz. Lidé. Od samotné stránky jsou tady lidé rozděleni do krásných kategorií. Holky, kluci, věk. Na pokec. No ale jakmile se do tuhletý adrenalinovky pustíte sami, zjistíte najednou, že se mají věci ve skutečnosti trošku jinak. Korísek potvrdí. Aha. Lidi na lidech.cz si totiž vytváří vlastní skupiny. Všechny jsem je pro vás prošel, nebylo to vůbec snadný. A teď vám velmi stručně ukážu, na co všechno byste v těch skupinách mohli narazit. Jdeme na to! Pokec 12 až 16. Zde se podle názvu dají očekávat mladé slečny na pokec. Ahoj. Již nevydařené pokeci. Broken heart. Nebo taktéž mladý boys. Holky nekousu, pokud vy pijste nuda. Pokec 12 až 16. Tady vám bohužel nemůžu poradit, tak se ubránit. Ne, vážně, tady je to fakt prdě. Kdo dá bitku? Jsem v Praze. Sanchez. Mám na něco chut a nevím na co. Říkejte mi prosím jídla. Dobrou noc. Krásný den, panové. Muck. Sexu chtivá Hanicka. Taky preju. Vicky Tonik napsal. Vlastně nenapsal, on poslal link na Pornhub. A napiš do zpráv. Vicky Tonik ví jak na to. Tuta skupina je taková speciální, musíte k ní mít schopnost umět číst mezi řádky a slovník. Ahoj, hledám vázně stacha. Napis. Pěkný persiská vejfuk. Jednou jsem vyzval ženu k tanci, zvedla se a já si mezi tím sednul. Já jsem schrnutou ponožku v botě. Já fakt nevím, vy to chápete? Ne. Nechápete, to je dobře, já jsem rád, že nejsem sám. Je vzhled opravdu tak důležitý? Podle názvu byste mohli očekávat, že se zde řeší vztahy. Nenechte se ale mýlit. Tuhleta skupina, ta je pouze o příbězích. Já jsem si včera koupila brambory, bylo napsáno staré za 15 kg a vypadaly jak nové. Teď kdo se splet, asi oni? Asi oni. Třeba staré vypadaly. Úroveň lidí.cz, pokud budete hledat, tak hodně vysoká. Tuhle ta skupina totiž nejaktivnější a tam klidně v jednu chvilku je 50 lidí. 50 lidí. Nekonečný přísun zábavy jen pro vás. Hledám holku. Obsah příspěvku byl smazán. Kok. Ahoj, někdo na pokec? Ahoj. Ahoj. Odblokujme. Někdo 14 až 18 pokec? Napis. Odblokuj. Ahoj, pojíky. Ahoj. Jestli budeš chtít, můžeš mě prosím zaslat fotky na e-mail rakona@post.cz, děkuji. Rakona 12. To je jeden z největších lovců, který jsem tady našel, ten je úplně v každé skupině. Prostě frajer, prostě frajer. I když se zatím může zdát, že tady je hodně fejků pro těch nicknameů, tak ne, jsou tady fakt reálně lidi. Je to strašný. No a jak už víme, 12 až 16 neznamená věk, ale hodiny, kdy vás budou dědové obtěžovat. Málo zkušenou slečnu pro pokec i reálná setkání s mužem středního věku. Nestyď se ozvat do zpráv a já tě tam vypráskám. Ale nemusíte se bát, čas od času se objeví někdo, kdo vás ochrání. Ahoj, někdo normální na pokec, obsah příspěvku byl smazán, obsah příspěvku byl smazán. Tobě je 16, ty starý kok. A opět Rakona 12 se nezapomněl ozvat. Ahoj, ano, já. OK lidi, jak jste si mohli všimnout, není to tady tak jednoduchý a já myslím, že do dnešní ochutnávky z lidí.cz to stačí. Každopádně, pokud byste se chtěli ponořit takhle do lidí.cz více se mnou, že bych si tam i založil účet a srandoval, určitě nezapomeňte hodit like, odběr na tuhle ten kanál a sdílení tuhle toho videa mě moc potěší a vaše kamarády určitě rozesměje, nebo aspoň vyděsí. OK, to bude teda ode mě pro dnešek všechno. Já vám moc krát děkuju, že jste se podívali. No a pozítří, za dva dny, jako vždycky, se na vás budu opět těšit u dalšího videa. Mějte se pěkně a na skle! Tak co, netušili jste, co se vám děje za zády? Já taky ne.